zapali 3 metry, jo. Teda tobě to jde. Já to postavím vždycky teda, no. Dobrý. Je to takový nějaký trapný si stát vedle. Jsem ten vůl, který vezme ten krumpáč. Kope taky. Mě chodí fotit do úzlavy, nebo kdo to byl. Přišel Karela. Ty jo, to by měla vidět naše mladá. Pojď. Ty mě vyfoť. Takže takhle, kluci, jo? Takhle se to dělá. Takhle se to dělá. No a my si teda z toho budeme po naučení, no. Hele, hele. No, už jsem to udělal v zádech. Tam toho. Dobrý gáněte. No nic. Půjdem. No nic, půjdem. Ne, víš co, bychom chtěli dojít včas na lhůta. To bude video. Jo, ty to točíš.